My vás zdravíme. Čau, my vás zdravíme. A vítejte u našeho dalšího dílu, cože naší dvojky. V dnešním dílu se budeme bavit o vyhlášení soutěže. No. Jo. No. Takže vyhlášení soutěže. Našlo se tady pár komentářů, nebo dva lidi mi napsali. Jeden člověk, ten napsal takový divný nápad, který Jsme mu nerozuměli tak. ne, rozumím, no, tak jako on byl hodně divný. Nešel by nám do těch dílů. No asi jo. Takže my jsme se rozhodli pro tu druhou variantu, o to nám někdo na YouTubečku napsal komentář, akorát, že nevíme, kdo to je, takže kdyby viděl tenhle díl, tak ať se mi ozve, ať napíše do těch komentářů k tomuhle, kdo je a tak dál, že bychom s ním někdy dali sraz. No a když se neozve, tak co? Tak nic. Tak zkombinujeme ty jeho nápady. On napsal dva. První nápad je, že bychom udělali parodii na Jackass. A druhý nápad byl, že bychom šli na hřiště. Jakoby. Dělali bychom tam jakoby bordel, že jo? No. A jak to? A jakoby pan Černej by nám vynadal. No. Když to tak řeknu. Slušně ještě. A on tam trošku napsal jinak, že jo, ale vyprcá. No, dobře, takže tohle k ty soutěži, jestli se nikdo neozve, tak my uděláme. Tohle bude jenom taková, prostě to nebude díl, to bude jenom informačka, další, druhý díl informačky, že jo. Naše dvojka, druhý díl informačka. A nebo to dáme. Ne, tady uděláme střih a uděláme něco, jo. Takže prostě tady se dá střih, jenom jak jsme to řekli, a uděláme parodii na Jackass. Tož bude 8. díl a v 9. dílu uděláme tu druhou variantu. No a do 10. dílu hodláme vlastně udělat nějaký velký projekt. Uděláme nějaký velký projekt, prostě, že ten díl bude na víc částí, takže bude, tipujte, že to bude jedna část bude 10minutová a bude asi 3 části, že jo? No. 3 části a bude to prostě, když to budou 3 části, uploadnu to na YouTubečko v ten den jeden, takže to budou vlastně 30minutový film, když to tak řeknu, akorát, že to bude rozstříhaný na části, na party, kvůli tomu, že by mě to YouTubeko nevzalo, protože nejsem partnerem z YouTube, že jo? No. A takže proto. Takže do 10. dílu se těšte na nějaký ten projekt, hodně velký, něco plánujeme, děláme ten, jak se tomu říká ten list, Nevím, co máš na mysli. producentský list, nebo jak se tomu říká? No, tak. Scénář, jasně. Jo, aha, tak. Jo, aha, Může no. být režisér, jak On to je píše ten blbej. papír. Jo, jasný, takže scénář už taky máme trošku načatej a plánujeme už něco do toho trochu, takže v pohodě. Jo, v pohodě. Takže tady to střihnem, tak zatím čau. Čau. Zpět. Jak jsme říkali. A teď to zase stopne. Připravíme se rekvizity. A nebudeme dělat parodii na Jackass, protože jsme zjistili, Že to nejde. no nejde. Nebo jako by to asi šlo. Možná by to jak šlo, ale my jsme prostě Po dlouhém uvážení. asi od tam toho prvního střihu jsme asi 2 hodiny nic nedělali a čekali jsme teda na to uvážení, jak jsme se rozhodli, takže jsme se rozhodli, že parodii neuděláme, že uděláme pravý Jackass a potom uděláme tu druhou variantu. Do dalšího dílu samozřejmě. Tak jo, my to střihneme, připravíme to a takže jsme zpět. Máme tady prkno, koště, A lopatu. lopatu a vodu. Hadici, Stříkací. vodu. On to stříká. Tak jo, takže jdeme na Jackass. Tak. Surovče.
Jo, posvíkal. Ne. Jo, prčit. Oh shit, já budu... Kurva. Smakar det? Jo, det sa dost. Ser du? A teď nějaký pokusy. Hovado! Vyletěl nosem. Vypni to. No, kurva, dělej, vypni nahrání. Kurva. Tady, jo, ne, tím druhým. Tak čau, tak mi doufám, že se vám video líbilo, jenom ta poslední roleta trošku bolela do toho nosu, protože se mi to dostalo úplně nahoru do nosu. Což jste neměl. Což se neměl stát sám nikdy, když jsme to teďka trénovali asi půl hodiny, jak se nám to vůbec nestalo. Takže nevím, co se stalo, ale zase jsem to moc vdechnul, no. To mohlo být všechno. Tak jo, tak doufám, že se vám to líbilo a čus.